Kamo, přikážete moc? Yes. Čauky mělky, tady Martin a já vás všechny vítám u dnešního nového videa. V dnešním videu se podíváme do příbramského skateparku po hrozně dlouhé době. Úplně nevím, co to bude za video, jak bude vypadat, jakým stylem bude dělaný. Chci prostě natočit random klipy, vlastně jdeme na trénink do Příbramy za jedním borcem, se kterým jsem ještě nikdy netrénoval, takže ukážeme, jak jezdí, ukážeme si nějaký grandíky, víš, co na bedínkách, na railíkách u nás v Příbramě v parku. A jen tak si zajezdíme, užijeme si season. Dneska to hlavně bude o opakování grandíků mých a bude o trénování borce. Takže já doufám, že si takovýhle videa užíváte, stejně jako já, protože mě to úplně nejvíc baví. Připnu si GoPro na prsa, na helmu, budu to nějak střídat a tyhle si záběry mě topinka baví, nejvíc baví teda. Takže my jedem, máme tam i za 15 minut, takže můžete dát like, můžete dát odběr, koment, kámo, veškerý komenty budu srdíčkovat a určitě je budu komentovat zpátky. Když to video začne, na mém Instagramovém profilu probíhá soutěž, kdo se tam ještě nezapojil, určitě se tam teď hned zapojte, protože to bude trvat asi týden, určitě to nepromarněte a přihlašte se do té soutěže. Podmínky jsou úplně easy, protože tu soutěž pořádám jenom já, pro vás, za moje věci, takže je to úplně easy a my budeme vedyko. Tak jo, snad máme všechno. Kolo, ano. Právě já si dal ten železnej railík a o ten se ti to skuhlilo. Škoda, kámo. Ukaž bicáky do videa. Cože, když jsou jakoby nějaký určitý rozestupy, že si ty roušky nebo respirátory nemusí nosit. Zkusím nějakou lajničku a ty to zkusíš zopakovat, jo? OK. Jen tak jako na rozežděnou, aby si poznal nějaký tady moje ty lajny. Bacha, kámo. Oh!
jo? Jasně. Tak to tak je to masy na okolo. Budeš mě následovat, jo? Jako vláček. Yes. Půjdeme tam. Jo, ty to máš na mopo. No jo, vlastně. No, na opačnou stranu. Jdeš tamhle uděláš obrovskou 180 přes rohnu. Okej. Okay. Obrovskou, prostě to přeskočíš a tady pak zakončíš fíblem, jo? Zkusíš fíbl? To je vlastně horní, ne? Nebo dolní? Ne, ta zadní a přední kolo nahoru. Okay. Jo, okej. Kámo, co to je? Mravení, šobrostí. Jo? Škoda, ale hezky. Mně se to zatáčí hrozně. Nevadí. A když skáčeš na nějaký trik, tak klidně sundej prsty z brzd. Jsme odnes ten fíbl, ne? To musíme dát. Tak hele, naskočíš tam a zkus mít furt jako rovně přední kolo, protože ono jak zatočíš, tak ti ten zadní pak jakoby jde dolů. Přední kolo? To je ono. Yes. Dobře. To je ono. Yes. Hezky. Křapík, hezky. To byl úplně jako profi, kámo. Hezky. Natočím tě. Yes. Škoda. Dobrý? Dobrý, ale přesně. To asi nevím, jestli bych dal. Škoda. Yes. Pak. Jak ten chyb? Chyb bať. A rovně. Yes. No, yes. Lepší. Tohle, kámo, to je shit všech shitů. Yes. Kamarádi, já bych chtěl ukončit tohleto video, díky moc za zhlédnutí videa, koho to bavilo, můžete dát like, odběr a určitě se nezapomeňte zúčastnit té soutěže, dole máte link v popisku na můj Instagram a hnedka poslední post nebo předposlední post to bude, ok? Berte to nějak ofenzivně, koloběžkáři, jsem rád všichni, že jezdíte,
Jsem rád, že trénujete, akorát ty nejmenší koloběžkáři se docela dospletou, jak jste mohli vidět na videu. Schválně jsem tam dodával, jak jezdí vláčky a jak se prostě pletu přes celý skatepark. Mám rád koloběžkáře, zabíjej, jsou fakt borci, ale tohle to mi úplně nevyhovuje a nevyhovuje to asi úplně všem, že i těm starším koloběžkářům tohle to podle mě musí vadit. A jenom bych sem takhle chtěl dát najevo tím rodičům, který je tam pustějí, ještě k tomu nemají helmu, kámo, tak by si něco dělal asi, jo? Jen tak jakoby doporučení, jinak díky všichni koloběžkáři, kdo mě sledují, kdo mě podporují, nová komunita, tak nechci na někoho házet absolutně špínu, ale jenom prostě takhle, doufám, že jsem to vysvětlil. Mějte se hezky, díky dejve, kdo by měl zájem individuální trénink, určitě mi napište, velký bicák byl, všichni máte velký bicák, mějte se, čus.